Vítejte na východě. Včera večer jsme opustili Joshua District, naši kamarádi dneska v noci odlítají zpátky do Prahy a musí už pracovat, ale Pefu a Lukison si to ještě o týden prodloužili a přesunuli jsme se na východ, do Padang Bay. Učili jsme se dneska skútra a dojeli jsme do Modré laguny, tak se jdem na to podívat, jak taková Modrá laguna vlastně vypadá. Vypadá to nadějně, protože jak jsme se pohybovali kolem Joshua District, Changu a vůbec na tom jakoby jihozápadě Bali, tak všude byly surfařský spoty, byly veliký vlny a Pefu se nemohla koupat. Ale tady jsou vlny klidný. Je to Modrá laguna. Jo. Jdeme na to! Vydíloval jsem brejle a šnorchl, smlouvání mi vůbec nejde. Na tohle nejsem stavěný. Jdeme do vody. Chvilku jsme si tady zašnrchlovali, je to úplně krásný, spousta rybiček. Teďka jsme si dali smutíčko avokádový, naprosto luxusní, rozhodně ho zkusíme i doma. No a teďka se chystáme někam do přístavu na oběd, na nějaký seafood, vememe počítač a trochu rozmyslíme, kam se vydáme dál. Lákají nás ostrovy, takový ty Gili ostrůvky, ale uvidíme, jak se na ně dostat. No a potom asi ještě znova půjdeme na pláž a ještě se podíváme pod mořské dno. Strašný život, strašnej. Tak, dali jsme si super oběd, kousek od pláže, pak si dala Peťa klasickýho poledního šlofíka, kterýho se jí to tady moc nedostává, tak je z toho občas nevrla. Co? No. A teďko jdeme vyzkoušet ještě druhou pláž, která je tady kousek od Padang Bay, White Sand Beach. Tak se na to jdeme podívat. A žihadlo vepředu. Peťo, co jsi řekla? Co to do prdele je? Jsme tady asi ve špatnou dobu, je tady strašného nepořádku, jak na břehu, tak ve vodě a není nic moc vidět, takže spíš vidíš igelitky než rybičky. Co se dá dělat? Možná dopoledne by to tady bylo lepší, ale... Jak to máš odhadnout, Peťo? Se nám to na téhle pláži nevyšlo úplně s mořem, bylo plný odpadku a moc toho nebylo vidět. Každopádně tato pláž měla super atmosféru, celou dobu tady hráli tyhle ty sympatiáci. Dali jsme si super kokos, odpočinuli jsme si, doporučujeme. Tak jsme si s Pefu vymysleli, že se chceme podívat na ostrov Nusa Penida. Jenomže všechny turistické trasy na ostrovy vedou jenom na ostrovy Gili. No a tak jsme s Lukem tak jako různě obcházeli přístav, samozřejmě na nás různě volali různé ceny, od 200 000 rupí až po 600 000 rupí,
což je docela dost a to se Lukymu nelíbilo. Takže jsme vyrazili do místního přístavu a vypadá to, že se zítra nalodíme na nákladní loď s místňákama, kde ten lístek stál 36 tisíc rupií na hlavu. A s tím jsem spokojený. Doufáme, že to zítra vyjde. Uvidíme. Čau.